sa trošku narobili, dostaneme ťahali ten gól ako kvašák zo dolaraninové flašky. A teď 4. Já si myslím, že to šla posud. To nahazuje před brankou, tam se Aha. Máme příjemný. No tak jsem si domyslel, že se sedatku. Dodal gól. Téhle čtyřky, která dokázala Francouze přehrát. Kolář si v pravou chvíli sjel před branku a Jan Kolář svým prvním golem na šampionátu a druhým reprezentaci ukončil zápas a český tým půjde ze 3. místa a vyhne se Rusku. A Vladimír Sobotka výborně natáhl hru, odvezli vlastně až k modré čáře, on věděl, že jeho soupeř nemá hůl, že si může dovolit ten kotouč podržet, že mu ho nemá jak vypíchnout, že ho buď bude faulovat, nebo že přes něj ten kotouč nahodí na bránu, to se také povedlo, tam jsme spojili situaci, vidíte, že Flery tam zapomněl se stáhnout s Honzou Kolářem, který nakonec ten gól dával. Tady byla dobrá práce Martina Zaťoviče a Kolář už byl rychlejší než Hardy. Dostal ho do francouzské brány. Tak Jan Kolář, jedna z těch posledních doplnění českého týmu na tomhle mistrovství světa je teď Žolík, který definitivně zlomil francouzský odpor a vyhnul nás Sborné. poslal nás na výhybku, která nemíří